Takže čau, zdravím vás u dalšího videa a nevíte, proč mi chodí sám Minecraft? What? Takže čau, zdravím vás u dalšího videa a dneska to budou petardy v Minecraftu. Sice už je pozdě, protože už není Silvestr tak dále, ale stejně si myslím, že je to furt aktuální. Jinak děkuji moc všem za to, že chodí na streamy, moc si to vážím. Teďka sice začala škola, uvidíme, jak to budeme stíhat, ale teďka to nebudeme okecávat a jdeme normálně na to. Mám tady připravený command block, který je určitě k tomu důležitý. Takže tady vložíme command, který bude v popisu videa, bude stránka ten command. Já si říkám, to vytvoří tady tu obludu. Potřebujeme tenhle ten stone slab kvarcovej, na to hodíme 64 gunpowderu a 3 tady ty fire charge, bůh ví, co to je, nebo tak něco. A nám se z toho utvoří taková ta krásná čestka, jo, je obyčejná, nevadí, už není vánoční. A tady máme spoustu, no to hodím takhle, a tady máme spoustu různých pyrotechnik. A my jedeme hned použít. Tyhle pyrotechniky se neházejí normálně, protože když uděláme tohle, tak vlastně nic neudělá. Ale musíme to dropnout na zem, takže jdeme na to. První na řadě je rakit. První, co uděláme, že dáme noc, protože v noci to vypadá líp, takže zkouška 2. Ano. Vypadá docela hezky, klasický. Skoro jako ohňostroj v Praze, akorát o něco levnější. Co je to i to? To je cracking paros, to vypadá nějaká vosa v překladu k nám. Tady máme New Year, tak to byla nějaká bomba velká, ne? Boom. Jo. Ale. Já nevím, co se tam píše, ale. To je, nevím, co se tam píše. 2017, oh, 2017. Dokonce aktuální rok, no bomba. Tady máme nějaký, jo, tohle to budou nějaký bossy, Dragonfly nebo tak něco, že dohodíme, něco to udělá. A jo, tak to musí, jak to tady vyházíme jich víc, co udělá to nějaký epický efekt. No, to vypadá celé hezky. Pak tady máme Flame Rising, to vůbec nevím, co je. To dokonce nic nedělá. A jo, já jsem se lékl. To je nějaký slabý, ne? Je. Yeah. Taky vyjázíme víc, ať to udělá nějaký efekt. Zase, ať to udělá nějaký efektík. Mně se rozjedou, jim to chvilku trvá asi. A teďka bum bum bum, a teďka udělá trum. No lol. Vypadá dobře. Už dobrý, jdu sem. Dále na řadě je nějaká random raketa, taky uvidíme nějaká random petardice. No, taky tady taky pár vyházíme. No to dobře, to taky vypadá. To se něco zasmálo. Pak tady máme klasickou petardu autobusu. To je docela hustý. Ježišmarja, no já jsem říkal, neměl házet tolik. A pak tady máme asi další petardu, protože by mělo být to samý. Moc to řve, ono to nechce furt přestat. Ono to nechce přestat, ježišmarja, letím pryč. Promoc, mami. Hele, autobus. No jo, tak toto tam naházíme ty petardy pořádně, jo. Oh my god, to je prdel, kámo. Jak tady mám menší tip, pokud chcete udělat, prostě dá se si opět dáme noc. Mám tady menší tip, pokud chcete udělat krásný ohňostroj, tak úplně jednoduše. Hodíte sem ty potřebné věci, takže 64 a 64 tohle. Udělá se vám ta čestka, potřebujete ten slep. A pokud chcete prostě udělat nějaký normální, nechcete se s tím moc jako srát, řeknu. Tak prostě jen takový česku rozbijete, ono tady padne na zem a máte krásný ohňostroj, který bude trvat 10 minut, než to všechno vybouchá. Jo, takže takový menší tip, takže vypadá to docela dobře, i to takhle do sebe ladí takhle, vhle bouchají petardy. Takže já si myslím, že to může být konec toho videa, díky moc, že jste se podívali, sice to bylo takový kratší video, ne moc asi záživný, vybírám furt nějaký lepší mapy, jinak pokud mi chcete udělat nějakou mapu pro mě, tak ji určitě pošlete do komentářů nebo na Facebook nebo tak něco. Jinak přeju krásný nový rok, štědrý večer už byl, nový rok taky, takže tohle to už je novoroční první video, vlastně hned potom Bed Wars, co jsme vydali, ale to nevadí, díky moc za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa, čus.